Žádnej plakát. Plakáty jako. Protože to někdo neoznámil. Žádnej plakát. Paní, tady to máte. Naše akce se víc spodobala polární vizionářské výpravě než divadelnímu výjezdu do regionu. Předpověď již předem zvala inverzi a nevlídné počasí. Předvánoční hraní v jurtě dětem sice nabízelo romantiku a dobrodružství, ukázalo se, že domorodci na alternativní kulturu v jurtě nejsou příliš naladěni. Ačkoliv nám místní kulturní referent přislíbil, že naší akci vyhlásí místním rozhlasem, asi se tak nestalo. Obyvatelé obce byli naší přítomností překvapeni, až na základě bezprostředního pozvání dětí dorazila hrstka diváků převážně dospělých. Když něco chci, tak mi to zakážou. To je fakt nespravedlivé. To je nejlegračnější podívaná, jakou jsem kdy viděl. Vrať se do svýho, doufěte sousede Durdo, nikdo tě nevolal. Cože, ty božáku, já jsem byl v cyklistice přeborníkem. Ty a přeborníkem, teď ty nepoznáš labuť od šlapadla, ty šašku. Myslím, že našim tatínkům dávají moc práce. A když my, děti, přijdeme po celodenní dříně ze školy, nemáme ani trochu klidu. Prosím vás. No je, tak dám, si to zastaví, pak budeš první, kdo se bude divit, že špatně skočil. Já, že se ho zastávám! Já se nikoho nezastávám, já přijdu jednou brzo z práce domů a tady se odehrává taková tragédie! Ty myslíš, že ten nebyl namáhavý, já tady šuruju jako otrok a snažím se, aby se to dalo žít a musím snažit špatné nálady těchto dvou pánů. Já, že mám špatnou náladu! Samozřejmě, že máš špatnou náladu a bylo by lepší, kdybys nechtěl před dítětem. Mám králíčka. Co? Až k ní musíš tak. Interakcí se tentokrát zúčastnila jen jedna malá divačka. Zajímavé na tom bylo, že stud překonala díky malému himalajskému chlapci, členu našeho souboru, kterého jediného na místě pasovala za přítele. Vánoce, říká. A kdo nosí dárky a na čem jede? Tentokrát budou Vánoce vážně bezva. Tatínek mi slíbil, že dostanu všechno, co chci. Napíšu Ježíškovi, aby mi přinesl přehazovačku na kolo. Komuže napíšeš? Ježíškovi. Nenech se vysmát. Taky jsem tomu dřív věřila, ale to jsem byla ještě malá. Protože teď už vím, že Ježíšek je můj táta. Stromek, svíčky, dárky, ho, ho, ho. Místo kapek večeři. Nikdo mi to nevěří. Netlačte se, paní! Ale to se netlačíme, ale ty za mnou! Nechte ještě chvilku kouknout. Prosím vás, paní, to nevidíte, že zastavíte cestu, nejste tady sama. Jestli vám to vadí, dělejte to jako ostatní. Mějte trpělivost. A to je všechno. Ještě letecké brýle. Víš, Mikuláši, Ježíšek letos asi nebude tak bohatý, abych ti dones všechno, co si přeješ. No jasně, to je nefér, já nic nedostanu. Mikuláši! Bylo by pro nás těžký, kdybyste chvilku byli v klidu a kdybych vás poprosila o to, abyste se přestali hádat. Dobře, výborně, abych předešel všem hádkám, Mikuláši, dostaneš všechno, co si přeješ a abych to dorovnal, dám ti jachtu, jsi spokojenej.
Miláčku, musíme být trpěliví. Trpělivost je vlastnost, kterou ovládacích chce dělat nejvíc. Zvlášť když si představu, jak se budou kluci tvářit, až uvidí, jak se pekelnou rychlostí řítím na svý jachtě a naučí v letecké brýle. Při třetím výjezdu za diváky v regionech jsme podcenili propagaci. Příště se nemůžeme spolehnout na sliby spolupráce, ale bude potřeba na místo osobně opakovaně vyrazit předem. A na to je teď, že já ty jeho kroky budu následovat hned, protože jen ten, kdo chce aspoň trochu poznat, co je spasení, musí chudý následovat tohleto bůkovacení. Naše ambice jsou ukrytý v rapový muzice. Víš, Mikuláši, lítat v letadle a na očích mít letecký brýle je super. Ale to nejlepší na tom všem je to pak vyprávět kámošům. Aha.